Tak bando, zdravím vás při startu dalšího dílu Backstage na Rebelovi. Si dneska budeme v rámci Masters of Rock 2022 povídat s členy kapely Citron, Radim Pařízek a George Erich. Pánové, ahoj. Čau. Ahoj. Tak, Radime, za zámi nebo za náma je v podstatě koncert jakožto vzpomínka na tvýho tátu. Tvoje pocity. To je první, na co se tě musím zeptat. Já musím říct, že to bylo až neuvěřitelně těžké. Protože připravovat všechny ty videa, kde byl táta, a slyšet ho zase mluvit, bylo asi nepopsatelné, ale myslím si, že ten zážitek jsme předali a nakonec to dopadlo nádherně. Pozitivní energie, v podstatě rozhodně. Nejdříve spousta emocí, určitě. Že když se to chystalo, a teď spousta pozitivní energie. Rozhodně. Pánové, Jarda Bartoň a Vašek Vlasák říkali, jako kdyby těch x let nezmizelo. Ty jakožto mladý člověk, oproti těmhle těm starým pardálům s promluvitým, souhlasíš s tím? Rozhodně souhlasím. Já si myslím, že Citron je jenom jeden a všichni jsou toho součástí a jsem strašně rád, že jsme tady se dneska sešli takhle a že jsme uctili památku táty, protože si myslím, že to stálo za to a že si to zasloužil. Vychodili na ulicích, každej z nás by jít hrál. Každej se ztrácel hvězdou a moc si to přál. Každej se jako hvězda tvářil a pak to se rozdál. Rock, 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 roky hraj spolu, rock, co rok hrál. Rock, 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 roky hraj spolu, rock, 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 jenom rock. Jaký je podle tebe současný Citron ve srovnání s tím starším? Já musím říct, že ještě jak jsme teďka zkoušeli, je to opravdu něco trochu jiného, ale rozhodně si nemyslím, že by bylo něco horší nebo lepší. Myslím si, že to je přirozená evoluce toho jednoho Citronu, který pořád nějakým způsobem směřuje někam, kam ho nasměroval táta. A to si myslím, že všichni držíme. Pánové řekli, že je modernější. To je možné, ale to byla vždycky tátova snaha. Tak. Ty v tom máš tak trošku taky prsty v Rebelii Rebelu, docela, že jo? Docela dost, ale co jsem chtěl říct je, že já jsem sledoval Limetal, když ten rozkol jako nastal. A jediné, co můžu říct, že rozkol nějaký byl, ale vlastně najednou zbyly dvě velké věci. Jo. Mm-hmm. A teďka Bůh ví, jak to ještě všechno bude. Jasně. Jo, protože když jsme hráli třeba jakoby, souboj Rebelu, kde byl prostě, co se budeme povídat, jako Aleš byl tahoun s náma, tak co já vím, co ještě bude. Jasně, jo. Otevírá se ta brána, která, je jako, která byla v úvozovkách zakázaná. Ano. Ale říkám, znovu opakuju, a to je podstatné, ještě za života jako Radima jsme se bavili o tom, já jsem chtěl, aby jsme udělali prostě turné, kde oni budou. Rozumím. A věřím tomu, že teď se to tak jakoby neoťukávat, tam není co. Radim už není. A teďka ta úcta je natolik vysoká, že není důvod říct ne. Jasně. Což otevřu tu Pandorinu skřínku, kluci neřekli, že ne, to, co plánujeme. Ale jako nebudu říkat, o co jde, protože chci, aby to bylo překvapivé. Co další muzika Citronu? Návaznost na Rebelii Rebelu, nový materiál. To je na Láďovi hodně. To je samozřejmě na Láďovi. My chystáme desku. Jsou písničky, které táta ještě složil. A aspoň já cítím nějakou niternou potřebu nebo možná i povinnost ty písničky nějakým způsobem dodělat a dostat je do světa, protože přece jenom to bylo nějaké taky jeho dítě, třeba já. A myslím si, že se fanoušci mají ještě určitě na co těšit. Jak na vzpomínkové koncerty, jako bude třeba ten na Ostravě v Plamenech, k 35. výročí Radegastu, tak na mnoho ostatních věcí, které chystáme. OK, tak pánové, ptám se tady všech, protože letošní Masters jsou ve znamení headlineru, těmi jsou Judas Priest. No a když se řekne Judas Priest, tak mi oba dva odpověste, co vás napadne.
ty jsi opět mladá generace, ty o něco starší, tak co? A navíc Citroën je v podstatě s pojmem Judas Priest, co se týká historie, celkem zpět. Určitě. Pro mě přinejmenším inspirace a určitě velký vzor, stejně jako to měl táta, pamatuju si, jak jsme se potkali v ČES Aréně, jak si všichni podávali ruce, bylo to strašně nádherné, já jsem teda byl ještě pořád malý, ale vnímal jsem tu atmosféru, která byla úžasná a myslím si, že nechci teda nějakým způsobem to zveličovat, ale myslím si, že i Citroën a samozřejmě Judas Priest jiným způsobem jsou kapely, které mají svoje místo tady na té scéně. OK, co ty? Dodáš k Judas Priest. Ty jsi zrovna u toho byl, když jsem Radimovi prostě, když byl host, jak se jmenoval, Ripper. Jo. Tim Ripper. Jo. Jak jsi mi říkal, nechoď tam, už zvučí. A to byl ten moment, když jsem Radimovi říkal, hele, můžeš to ještě udělat jinak, může to být větší. A já jsem vůbec nevěděl, komu to říkám. Já jsem nevěděl, jako, co je, jaká legenda je Citroën, jako i v Polsku, i tady. Jak je to, jako, nejenom legendární, jak je to jakoby jako zásadní tady. A v podstatě pro mě, když vidím to logo teďka tam jako... Jo, Citroën, tak jo. V podstatě to úplně to samé. Jakože, že Britové měli štěstí, že jsou ten Judas Priest. Jasně. Ale my tady... Máme štěstí, že máme Citroën. Když vidím Vaška, když vidím Bartoně, tak oni prokopali tu brutální stezku s Radimem, aby dneska existovaly ty kabáti, ty Lucie, ty vanestové věci prostě, aby existovaly ty takové velké. On byl první, který ukázal, že je možný ty velké haly vyprodat. Jasně, srozuměno. Ideální slova na závěr. Pánové, díky moc. Radim Pařízek a George Erič. Součást Citroënu. Vašek Lasák, Tania, Jarda Bartoň. Ahoj. Ahoj. Nazdar. Nazdar, nazdar. Tak, jsme ve Vizovicích. Dobrý večer. Jsme ve Vizovicích. Za námi je váš, pro mě, úžasný set, protože se na to strašně dobře koukalo. Tak v prvé řadě pocity z toho dneška. Vašku. No, musím říct, že to bylo jak před 10 nebo 15 lety, co jsme hráli, bylo to jak za mlada. Láďou Křížkem jsme tvořili tenkrát jako kapelu, která prorazila do Evropy. A mě to dneska připadalo opravdu jak v té Evropě. I dobrá nálada, i pocit, i vynikající publiku. Tak jak vždycky. OK. Jardo, tvoje pocity a ženská dostane slovo potom. Já pocit, no, musel bych asi opakovat Vaška, akorát, že... Opakuj, klidně. Akorát, že já jsem teda po 6 letech, konečně jsme se s kapelou Citroën setkali. No. A bylo to... Bylo to úžasné, nerad to slovo používám, ale k tomu snad můžu říct jenom to, že hudba zbližuje. Tak přesně. Tanio, vem si mikrofon a teď pohled tebe. No tak jasně, já se přidávám, mě to překvapilo, kluci už měli zkoušku včera a volali, ať přijedu, ale já bydlím přece jenom trošku dál, tak jsem litovala, že tam nejsem, protože ty historky a to všechno, na co jsme navazovali, bombastické, ten pocit je úplně skvělý a opravdu jako za mlada. Prostě ten čas, který jsme spolu netrávili, jako kdyby nebyl. Ještě jenom dořeknu, že jako za ty roky, jak už jsem říkal tady na velkým place, že vlastně jsme zažili jak kamarádství, tak jsme zažili, natočili jsme spoustu desek, udělali, objeli jsme celý svět, když se to dá říct. No. Což se každému třeba nepovedlo. Tak. A prostě, byť to říkáme jako nadsazeně, ten Citroën byl fenomén v té době. Přesně tak. Nebudu se ptát, či to byl v podstatě nápad na to, aby bariéry padly, ale zajímá mě tvůj názor, když tato myšlenka přišla. Já vím o tom, že se o tom tak jako spekulovalo. Můžu to říct, přišel s tím syn od Radima, Radim. Já jsem strašně rád, že to přišlo, protože, abych nemluvil dlouho, fanoušci jsou jenom jedni. To znamená, fanoušci jsou Citroënu a ti Citroňáci jsou i Limetaláci. To znamená, je to dva v jednom. Máš tomu co dodat, Tanio? Já si myslím, že už i Radim, jak jsme se setkali párkrát předtím, uvažoval o tom, že by se to mohlo dát nějakým způsobem dohromady a že bychom si mohli spolu zahrát. Tak jsem to vnímala já, že to je otázka jenom času, kdy se opět sejdeme na podích, ale bohužel no. Radim už tady není a nestihlo se to s Radimem. Tak
Já jenom chci říct to, že jsem měl trošku obavy z fanoušku, ale dnes, jak jsme byli při odpisové akci, tak tam byli fanoušci obou táborů a já teda věřím, že to fakt dobře dopadlo, že to pochopí. I ti, co ortodoxní, co za nás bojovali, že uznají, že to tak muselo přijít. Zahrada se šerem halí, už házejí se do příznání. Všechny, co vidí kousek za rohem, vysláte s novým žikulem. Já se zeptám na jednu věc, protože já patřím mezi lidi, kteří opravdu na tom Citronu vyrostli v těch pubertálních letech. Co podle vás dal Citron metalovému světu? Jak ty říkáš, svět, celý svět, tak můžeme se bavit o české metalové enklávě nebo i o světové. Zazpomínej třeba i na ty 80. No tak já chci říct jenom, že my jsme měli i to obrovské štěstí, že jsme byli jedni z prvních, kteří tady vlítli do té naší scény popové jako rocková kapela, takže plně vyloženě metalisti nejsme. Potom možná s příchodem Ládi Křížka, tak trošku se to malinko zmetalovělo. No ale tak to chci říct, že jsme měli veliké štěstí a objeli jsme republiku několikrát, než protože my jsme měli smolu s nějakýma médiama, absolutně. Takže my jsme několikrát objeli republiku, odedřeli jsme to. A Zlatý Slavík to byl kdysi, že jo, samozřejmě, pamatuju si to správně. Tak se nám to hned každému nepovede. Já jsem měla dva stříbrné. Tak se nám to publikum odměnilo. Já chci jenom říct to, že to, co jsme zažili, tak třeba to ti mladí zažívají, ale byla jiná doba. A bylo to úžasné, když jsme tady i v Česku, i kolem Česka vyprodávali sportovní haly a zimní stadiony. Hrálo se 30krát za měsíc, což by dneska někteří mladí jako nedali. A za 150 korun jsme hráli. Ale protože jsme tu hudbu měli rádi, tak proto to bylo. Jako. Jasně. Takže si myslím, že díky tomu to bylo a znovu říkám, dneska to bylo, ukápla mi slza, protože opravdu i Staňo a vůbec celou s tím Citronem to stalo do toho dneska. Když se dávala dohromady ta zkouška, což znamená bez Tany, chlapci se sešli, bylo vidět, jako objevily se fotky, jak jste poskládali tu muziku? Měl to každý svoje, jako Radim vám dal prostor, nebo vy jste řekli, ty to vyber, jak to bylo? Radim mladý mi zavolal a chtěl, ať hrajeme jenom jednu písničku. Já jsem říkal, že jedna je málo, tak aspoň dvě. Jasně. No a tak nakonec ještě se domluvili s klukama z kapely a udělali jsme ty dvě. No. Samozřejmě, já bych hrál všechny nejradši. Hodně zavzpomněl. Ale popravdě řečeno, jsme si to s Jardou Janem každý poslechli jenom dvakrát. Že to dali, že to jsme vzpomněli, jako, což jako, my jsme to hráli asi 868krát, tak si myslím, že to zapomenou nejde. To jako jízda na kole, víš? No. Já jsem na kole se nenaučil jezdit. No já si tě ani nedokážu představit na tom. To byl blbý příměr, teda, to je pravda. Zeptám se vás na jednu věc. Jak vám zní současný Citron? Je to odkaz Radima Pařížka? Já můžu říct za sebe, že ten Citron je modernější, ano, než byl ten starý Citron. Jo? Což si myslím, že je podle mého názoru strašně rozhodující věc pro další mladou generaci. Protože když zůstaneš, jsou kapely ortodoxní, které prostě hrajou pořád stejně a mají svoje fanoušky. Ale tato výhoda, že ten nový Citron osloví mladší publiku. Můj názor. Jardo? No, já si myslím taky, jako tam ještě stejně, ale nakonec to skončí u toho, že to musí být super písnička. To je jako, že ten zvuk už dneska mají všechny kapely podobný, ale jak není dobrá písnička, můžeš dělat, co chceš.
Když se řekne Judas Priest, co se vám prvně vybaví hlavou, navíc, když oni tady budou slavit 50 let? 50. No to já ani nemám slova, ti to hned půjčím, neboj se. Já jsem s nima hrál dvakrát před Judas, jednou s Citronem, jednou s Craysonem. Bylo to během dvou dnů teda. A můžu ti říct, že na tom nikdy nezapomenu. Že prostě to je taková síla, takové charisma má ten Halford, že to snad ani nepřekoná nikdo. Aspoň pro mě teda, já to beru takto, že v té metalové muzice. Já třeba taky nezapomenu, když jsem měl 16 roku a přišel jsem o poctivost o 10 let starší ženskou, na to taky dost prostě nezapomenu. ale když se vrátím tomu Judas, tak my jsme z Jardou svého času hráli v kapele Pavla Nováka, zpěváka, a hráli jsme v Hamburku v baru. A my jsme tenkrát šli do betonové sportovní haly, kde hráli Judas Priest, když jsme ještě nevěděli, co to je heavy metal, když jsme nevěděli, že to vůbec existuje. Ještě tam hrála Accept a kapela předtím. A když jsme viděli, jak tam točili těma hlavama, tak jsme řekli, to chcem dělat. To chcem dělat. Je to tak? OK. No a já a můžu jenom litovat. A co ty dodáš jako ženská? No já můžu jenom litovat, protože zítra, ne v sobotu tady hrají, v sobotu tady nemůžu být, já jsem někde v Jeseníku na akci, takže je mi to moc líto, ale určitě bych se přijela podívat, protože to se nezapomíná, a kde dneska jezdí do zahraničí, nebo tady to je. My taky hrajeme. Bohužel, no, tak je mi to moc líto, no. OK. Děkuji moc krát za pokec. Užijte si i dnešní večer. Děkujeme. Tak a našimi hosty byli dnešní součást Citronu, Tania, Jarda Bartoň, Vašek Vlasák. Ahoj, čau, ahoj. Ahoj.